stát nahoře, rozlínout se z toho kopce, podívat se kolem sebe. Pane Bože. Je to návykový. Proč tam jedeš? Protože si od nás odpočineš? Když se nevrátím, potom si bude přemýšlím. To bych se musela z toho zbláznit. Ty kopce, to jsou prostě ty nejkrásnější zážitky. Prostě nejhezčí je to, co si musíš vybojovat. A je to o tom se fakt soustředit na každý krok. Nesmíš udělat chybu. OK, let's do it. Let's go. Znovu jsem si uvědomila, jak je to strašně těžký kopec. Po třetí. Už to nikdy nepůjdu. Riziko 50 na 50, že buď to vylezeš, anebo tam zahučíš. To je přesně jako ten moment, kdy bych měla jít smazej domů. Dneska večer je poslední šanci vyrazit nahoru. Já to teďka dám.